36 milionů 400 tisíc. To je očekávaný počet inteligentních civilizací v naší galaxii podle Drakeovy známé rovnice. Posledních 78 let jsme do vesmíru vysílali všechno o nás. Naše rádio, naši televizi, naši historii, naše největší objevy. Křičeli jsme splná hrdla o naší existenci pro zbytek vesmíru, přemýšlíc, jestli jsme sami. 36 milionů civilizací a přesto za skoro století poslouchání jsme nic neslyšeli. Byli jsme sami. Alespoň před 5 minutami. Přenos přišel na každé frekvenci, kterou jsme zachytili. Transcendentální harmonie, věci jako frekvence vodíku na pí, se v přírodě nevyskytují, takže jsem věděl, že to muselo být umělé. Signál se zapínal a vypínal s extrémně přesnou amplitudou. Moje první reakce byla, že to je nějaký binární přenos. Naměřil jsem 1679 pulzů za minutu, kdy byl signál aktivní. Pak se navrátilo ticho. Čísla nejdřív nedávaly smysl, vypadalo to jen jako náhodný zvuk. Ale ty pulzy byly tak souměrné a na tak tiché frekvenci musely pocházet z umělého zdroje. Znovu jsem si přenos prohlédl a skoro se mi zastavilo srdce. 1679. To byla přesná délka Arecibo zprávy, která byla vyslána před 40 lety. Vzrušeně jsem začal sestavovat části do původního 73x23 čtverce. Nebyl jsem ani v půlce, když se moje předtuchy naplnily. Byla to ta samá zpráva. Binární čísla od 1 do 10. Protonová čísla prvků, ze kterých se skládá život. Rovnice pro naší DNA. Někdo nás poslouchal a chtěl, aby jsme věděli, že tam je. Pak mi to došlo. Původní zpráva byla vyslána jen před 40 lety. To znamená, že život je maximálně 20 světelných roků od nás. Civilizace na dosah, to by převrátilo všechny obory, ve kterých jsem kdy pracoval. Astrofyzika, astrobiologie, astro... Signál zase pípal. Tentokrát to bylo pomalé, dokonce i přesné. Trvalo to skoro 5 minut, 1 bit za sekundu. I když to počítač samozřejmě zaznamenával, začal jsem si je zapisovat. 01010100. Hned jsem věděl, že tohle nebyla ta samá zpráva jako předtím. V hlavě se mi honily myšlenky, co by to mohlo být. Přenos skončil s 248 bity. To je přece moc malé na jakoukoliv smysluplnou zprávu. Jaký vzkaz pro jinou civilizaci byste mohli poslat v 248 bitech? Na počítači mohla takhle malá složka být jen text. Bylo to možné? Vážně nám posílali zprávu v našem vlastním jazyce? Když o tom přemýšlím, není to tak nemožné. Vysílali jsme skoro každý náš jazyk v posledních 70 letech. Začal jsem luštit s prvním kódem, který mě napadl. ASCII. 01010100, to je B. 01100101 U. Když jsem dokončil zprávu, můj žaludek se potopil jako kotva. Slova přede mnou odpověděla na všechno. Buďte potichu, nebo vás uslyší.